Dobrý den u magazínu z letošní Porciunkule. Uvidíte reportáže z nedělního programu. S těmi kouzelnickými triky Pavel Kožíšek zahájil nedělní program Porciunkule. Jaké bylo publikum? No tak já si myslím, že bylo vidět, že diváci se příjemně baví, to znamená bylo radost dneska kouzlit, musím říct, hostinné, bezvadný publikum. Děkuju. Ale žádný stěrače, ten obrázek. Co obrázek? No hýbe očima. Jak by asi tak namalovaný obrázek hýbal očima, či já nevím, jak ale hýbe. A tady vedle sebe mám paní starostku Dagmar Sahánkovou a já se vás chci zeptat, jak jste spokojená s průběhem Porciunkule? Tak s letošním průběhem Porciunkule jsem spokojená, protože letos jsme pořádali Porciunkuly pod vedením nové pracovnice paní Jany Exnerové, tak v podstatě to byla její premiéra a byla jsem příjemně překvapená, že vše klapalo tak, jak mělo, nedocházelo k žádným zádrhelům a tímto bych jí chtěla speciálně paní Janě Exnerové poděkovat a samozřejmě bych chtěla poděkovat celému realizačnímu týmu, který se podílel na průběhu Porciunkule a na tom, že to úspěšně všechny zvládli a budu se těšit na Porciunkule příští rok. Hostinské publikum bylo velmi pohostinné, což ještě nikoho nenapadlo, ale bylo to krásný, já jsem si moc hezky zahrál, lidi byli příjemní a moc se mi to líbilo. Také jsme se vydali mezi návštěvníky Porciunkule 2019. Líbí na Porciunkule. Máte to tady moc hezký, jsem tady poprvé, je to tady hezký. Tak jako jsem tady každý rok a vždycky to je úplně super. Letošní Porciunkuly organizovala paní Jana Exnerová a já ji mám tady teďka za sebou. A já se vás chci zeptat, jak se vám vlastně organizovalo a jaký je váš pocit? Já z toho mám strašně dobrý pocit, protože všechno probíhalo úplně úžasně. Je to teda hlavně zásluhou úžasných lidiček, skvělý tým, který jsem měla k ruce. Takže já jsem strašně spokojená, mám z toho radost, jak to všechno proběhlo. O bombastické zakončení Porciunkule 2019 se postarala kapela Krucipiska. Tady mám hlavního zpěváka. Jak se vám tady líbilo? Krásné, výborný.